Dobrý večer. Vítejte ve VIP světě, což je speciál nedělní bulvární, kde hodnotím kauzy minulého týdne a většinou s Pavlem Novotným. A dneska tady mám Agátu Hanichovou. Dobrý večer, Agáto. Dobrý večer. A hejte, návrh, Agáto návrh. Já... Nám zatleskali. To se nestává, když je tady Pavel, že jo? Přesně tak. To jsem chtěl říct, že když jste tady vy, tak zatleskali, protože jste krásná. Hlejte, já navrhuju. Necháme ty kauzy bulvární stranou. Nebo jestli chcete teda zdrbnout Dádu Patrasovou a takový. Dádu asi ne, ale no. Jako klidně to tak můžem probrat. Já jsem na vás hrozně zvědavej. Jo, proto jsem Může chtěl se mluvit... bavit celou dobu o mě? No tak jsem si myslel. Nebo o mě tak třeba. Jako, tak to zkusíme, no. Ne, ale já jsem ráda, že jsem tady místo Pavla, protože já jsem vlastně pracovala pod Pavlem jako zástupkyně šéfredaktorky k jeho bulvárního plátku, co on... To bylo Spy? Ne, to bylo Extra. Extra. Jo, to jste byla, to je internetový server Extra, ano. Ale on vás tam měl podle mě jenom jako tvář, že jo? Nebo ne, vy jste já jsem, fyzicky já jsem normálně fyzicky pracovala, já jsem vždycky přišla, nalíčila jsem se tam a šla jsem. Ale měla jsem tam stůl, počítač, všechno. Tak dobrý, tak bulvár, jo. První, než se dostaneme k vám. Víte, co já mám pocit, jo? Že ten bulvár začíná být nepřekonatelně přestárlej. Jo, že oni pořád píšou, ať to jsou ty bulvární servery, nebo Blesk, Aha, jako noviny, tak pořád píšou o hvězdách těch samých, akorát ono jim je třeba teď jako 75 a víc, jo, a je to pořád dokola. A já vlastně nevím, proč to je, říkám si, ty bulvární novináři se pořád točí dokola, jo, je v Blesku, pak nastoupí v Aha, to je stejný vydavatel, když ho tam odtaď vyhodí, tak nastoupí do Expressu, Extra, VIP světa a až ho vyhodíme votať, tak mezi tím se vymění šéfredaktor v tom Blesku a začne to kolečko na novo. Jo. Většině těch bulvárních novinářů jaký víc než 50, jo, co bychom si povídali. Takhle to jako je. A nebo je to proto, že ty mladší hvězdy čtenáře toho bulváru nezajímají, protože ty mladší hvězdy jsou na internetu, na Instagramu, na TikToku a ty mladší lidi prostě, já nevím, člověk jako pod 20 let, že by si šel koupit do trafiky Blesk, já nevím. Jo. To já myslím, že určitě ne. Já myslím, že už jako v podstatě za chvilku bude asi konec těhle jako papírových časopisů, novin. A televize taky? Televize snad ne, ale... Ale ty mladí lidi, jako já, třeba mojí sestře je 16. No. A jakože by se podívala na jakýkoliv takovýhle, jako takovouhle věc, tak to by jí nikdy v životě nenapadlo. Takže je to tak, že ten bulvár, který, jako na který jsme zvyklí, ty noviny bulvární a ty servery, Blesk.cz a Express a tohle, jsou jako pro starší. Mladší lidi na to jako nekoukají a proto jsou tam ty starší hvězdy, jo? Že narozeniny Felixe Slováčka, nějaká další vzpomínka tajemníka Karla Gotta, nebo jo, takový lidi, že jo, před 40 lety jsem byl tajemníkem Karla Gotta, teď vám řeknu, co jako dělal ve východním Německu. No. No já myslím, že to je kvůli tomu, co ty lidi chtějí číst. Prostě ty starší lidi chtějí číst o těch svých hvězdách, tak proč by oni psali o nějakých mladých? Do toho ty novináři jsou dost líní na to si zjišťovat, strašně. Jako co ty mladí lidi dělají, čím strašně třeba dějte na mě. Jo. No ne, ale to je škoda, protože ty youtubeři opravdu ovlivňují, bohužel, jako děti, třeba moje dítě, který mu je 10, ho ovlivňuje tady nějaký youtuber. A myslím si, že my dospělí bychom se o těch youtuberech měli i něco dozvědět, no. Takže by měli ty bulvární plátky o nich psát. Ale to by pro ně znamenalo si dát tu práci, si sednout za ten YouTube, podívat se na ty lidi, zjistit si o nich něco a na to jsou líní. Já si myslím teda to samý, jo, protože když si otevřu bulvár někde v zahraničí, tak je jako podstatně mladší než ten u nás. Tak jsem se snažil dopátrat, proč to tak je. Dospěli jsme k názoru, že jsou líní. Že jsou líní, tak. To je jako asi i pravda. Hele, a ten bulvár vždycky vyvolával strach v těch celebritách. Jo? Když tady byl jenom tištěný Blesk, tak se prostě báli, že o nich napíše něco ošklivýho. Taková ta generace herců, hereček, zpěváků, zpěvaček, dejme tomu, kterým je teď 50, tak mají panickou hrůzu jako z Blesku. Mladým zpěvákům je to úplně šumák, jo, na to úplně kašlou, jestli jako o nich napíšou něco ošklivýho nebo nenapíšou, to takhle jako bylo. Protože uměli být hnusný, jo. To oni umějí být teďkon. Jasně, ale ne na ty starý, na ty 90letý ne, protože to by se s nima nebavili, jo, na ty starý. To je takový svět, který podle mě od začátku 90. let se tak jako posouvá a je jako imunní vůči změnám, jo. Akorát ten YouTube, Instagram a tak umí být taky jako hnusnej, jo, ty hejtři takzvaný, to je teď jako móda.
Je to tím, že ty lidi jsou sebevědomější, ty mladší lidi, jo? Že se nebojí říct svůj názor? Ne, tak oni často jsou ty identity skrytý a oni nemají záklopku. Ty mladí lidi, jak já jsem byla mezi těma influencerama, jak jsem s nima bydala ten týden, tak vlastně moji fanoušci na Instagramu jsou prostě ženský, který jsou normální, my jsme tam na sebe milí. Ale jak mě začaly sledovat tady tyhle děti, tak ty, co mi dokázali napsat, prostě je fakt šílený. No. Ale já si myslím, že to je tím, že oni opravdu, jim je všechno jedno. Oni to mají tak jako všechno. No ne, tak je to takový hrozně otevřený. Jaký s tím máte zkušenosti jako osobní? Jo? Když poprvně člověk o sobě čte, že je idiot, že jo, tak mu to moc milý není. Upřímně, mě třeba nikdo nikdy na sociálních sítích nenapsal nic hezkýho. Nikdy. Jo. Což mě zocelilo, takže je mi to celkem jako jedno. Jo. Ale chápu, že krásnou ženu jako jste vy, která se snaží působit mile, i mluví mile a pak vidí 200 nějakých prostě nadávek. No ne, já, jako ta moje základna těch dospělých ženských, my fakt se chválíme. My si jako, já opravdu s nima mluvím jako s kámoškama, já vysílám živě vlastně denně. A jako když jsem smutná, když jsem veselá, prostě opravdu tak jako s nima komunikuju na téhle úrovni a oni jsou rádi, že jsem normální. Jako mě píšou jenom pozitivní věci, jak jako mě neměli rádi, ale teď od té doby, co se mnou vlastně žijou, já s těma holkama jakoby žiju, tak na mě změnili hrozně názor. A na ulici, když jdete na ulici, nadává vám někdo, to je jako zajímavý. Mě nikdy nikdo nenadává na ulici, naopak, vždycky mě někdo přijde a řekne, teď jsme se něco fotili v centru města a teď tam šli dva lidi okolo mě a říkali, dobře to děláte a tak. A to je takový zvláštní kontrast, jo. Když se člověk podívá na ty sociální sítě nebo na ten internet a pak jako na ulici. No, to je hezký, já vlastně chodím rád po ulicích, jo. Hezký. Ne, tak je jasný, že prostě ty lidi, co to píšou z toho mobilu nebo odkudkoliv a prostě nejsou vidět, tak napíšou hnusy, ale na ulici myslím, že ty samý za váma přijdou a řeknou, že jste skvělej. Je to prostě nějaký asi komplex, že neumí žít svoje životy a žijou vlastně jakoby naše životy a nejsou z toho šťastný, tak jsou na těch sociálních sítích takhle hnusný. A teď o vás, jo. Jaký žijete život? Vy jste mi včera normálně řekla, že jste single. To jste mi včera řekla. Tak to nevím, jestli dneska platí. Já jsem si na vás trochu myslel, ale asi už... A neplatí, jo? Bůh ví. Takže ten... Ne, já si mám legraci. No, jsem single, no. No a tak něco tam asi je. Když jste mi to takhle jako řekla, tak jste vzkázala tomu dotyčnému, že ho registrujete. To novýho. Ne, já to novýho nemám. Ne, jak jste říkala, no, jestli, kdo ví, jestli, tak jsem si říkal. Agáta si teď myslí, že on ten dotyčnej nějaký, s kterým se začíná proces přibližování, se kouká a když mu řeknu, že o něm nevím, tak on se urazí, tak jste mu naznačila. Já bych hlavně nikdy nechodila s klukem, který se na mě bude koukat v televizi. To jako bych úplně nesnesla. Ne. Jako, aby mě takhle pozoroval, to asi ne, nevím. Proč? Nebo jsem na to asi nebyla nikdy zvyklá. Je to hezký. Jo. Ale, no, ne, se na vás koukat. Jo, tak. Děkuju. Ale Agáto, vy jste ze strašlivě slavné rodiny. To je jako ze strašlivě slavné rodiny. Máma, herečka a celebrita, ale posledních, dejme tomu, 30 let. Já se nechci dotknout věku vaší maminky, jo. Všichni víme, že jí je 60, jo. A paní Žilkový, ale od 90, kdy začala Nova? 92, 93, nebo... Nebo 94, jo. Tak chytrý publikum. Publikum 94. Tak tehdy byla v podstatě centrální hvězda Novy. No dobře, ale tehdy na televizi koukalo 5 milionů lidí, že jo. 7 milionů lidí koukalo na Novu, takže ona byla opravdová megastar. A to asi jako nějak determinuje ten život, že jo? Žijete s Veronikou Žilkovou, která teď třeba už není tolik vidět, ale tehdy byla vidět jako hrozně moc. Jo. Tak mě to asi udělalo jediný to, že když mi byly 4 roky a šli jsme s mámou někde po ulici a já jsem viděla, jak se s ní fotěj, tak no. Jsem jí prej na to řekla, já si to nepamatuju. Mami, jednou se budou fotit se mnou. Takže ve mně to jako evokovalo tohle, že vlastně chci dokázat to samé, co ona, což jsem samozřejmě nedokázala, protože ona je vážená paní herečka, ale jinak my jsme to nějak jako neviděli. A to jsem si jako myslel, proto jsem o tom začal mluvit. Jo. Já paní Žilkovou, jestli jsem viděl v životě 5krát tady v televizi, už je to přece jenom pár let, jo. Ale tehdy, když vy jste se narodila, tak byla mega slavná, tak vy jste si na to odpověděla. Jasně, že mě to determinovalo, jasně, že jsem chtěla být vidět, protože to takhle jsem měla v podvědomí od dětství. Je to no. Tak, no. A to vám jako zůstalo? No.
A baví vás? Asi jo, jinak bych to asi nedělala. Jako máma mi furt říká, jdu zkusit nějakou normální práci. Jako ona furt říká, tak jdi prostě do Lidlu. Jsi taková jako pozvykaná, rozmazlená. Ale já asi nechci, no. No ne, to je v pořádku, že jo? Tak vy jste, hele, Agáto, vy jste osobnost, jo? To, s váma se teda každý konfrontuje, jo? To, což máte takovou zvláštní vlastnost. Vy jste osobnost, jste mimořádně známá. A teď neříkám milovaná, jo? Ne, mě buď mají rádi, nebo nemají, no. Ale vlastně každý se s váma nějak konfrontuje, jo? Jo? Buď vás nekriticky obdivuje, nebo vás jako hrozně hejtuje. Nic mezi tím, proč, jako? Já nevím. Asi protože říkám to, co si myslím. No, jsem jako hodně upřímná. Já tady na vás koukám a říkám si, ti to normální holka. No já nevím, proč. Máte v sobě nějaký děsi, jo? Nemám. No. Ale právě proto jsem tak... To nebylo jako vůbec vtipný. Proto jsem tak úspěšná na tom Instagramu. No. Protože tam oni mě prostě vidějí ráno v pyžamu, odlíčenou, mluvící normálně. No. Proto já jsem hrozně ráda, že tato platforma existuje, kterou jsem si jako našla, který se věnuju. Kde ty lidi fakt pochopili, že jsem úplně normální. Ale a nevadí vám, že tímhle se jako... To normálně funguje, celosvětově to normálně jako funguje, že jo. Člověk je známý, má tam 100 tisíc, kolik máte těch followerů? 300 tisíc lidí se na vás koukají. Jste pro ně do určitý míry vzorem, nebo je minimálně zajímáte. To znamená, 300 tisíc potenciálních zákazníků nějaký firmy je samozřejmě věc, která je jako zajímá. Takže těm influencerům se normálně platí, což je teda normální práce. No. To je normální práce. Akorát, že generace herců, zpěváků, kteří musí chodit na konzervatoř a studovat a každý den musí být v 7 hodin divadle, vás neskutečně nenávidějí, jako ty influencery říkají. Oni nic neumějí. Jo. A tak já mám vystudovanou mediální komunikaci. Že mám vystudovanou mediální komunikaci na vysoké škole a fotografii, takže vlastně tohle k tomu Instagramu jde. No. A vy máte vystudovanou mediální komunikaci, jo. A Slezskou univerzitu v Opavě tvůrčí fotografie. Takže já ty fotky, které fotím sebe, jo, to blbý, na ten Instagram, že mohla bych fotit i něco jako jinýho, ale tam potřebuji sebe. Takže já si myslím, že na to i školu mám. Moje máma, ano, to odsuzuje trošku, že prostě bych toho mohla dělat víc, ale já zatím jako do toho mám ještě dvě děti, barák, psa a musím se všechno starat sama, to není jednoduchý. Počkejte, teď jsem na vás tak koukal, nejen, že je to teda pěkný se na vás koukat, to jo, a teď jsem zase říkal, no jo, teď... Já jsem se vás chtěl zeptat, jako klasický padesátník, jo, a proč se tím teda neživíte? A vy jste si jako odpověděl, když se tím živím, což je jako pravda, jo. No. Ale sama jako na sebe. No. Jakože když studujete mediální komunikaci, že máte radit nějakým jiným lidem nebo nějakým firmám, jak jako komunikovat, a když studujete fotografii, tak máte fotit jiný lidi. A vy teď radíte sobě a fotíte sebe. To je dobrý, já jsem si pořídil televizi. A účinkuju v ní taky se. My jsme průkopníci takový. Self-proma. Nechtěl jsem se ptát, ale zeptám se. Každý máme nějakou techniku, jak přivolávat pozornost, jo. To je jasný. Když budete všude říkat, že jste hodná, že ráda vaříte a tohle, tak to nikoho nebude zajímat, protože většina lidí takhle jako žije a tak co. Když ze sebe uděláte rebelku a pak se jako zličtíte, což teď jste ve fázi zličťování, že jo, že vaříte a jezdíte s mámou na výlety a tohle, no tak to lidi jako zajímá. Do jaký míry to vaše rebelství, ty vaše rozchody, příchody, partnerský konflikty bylo divadlo? No tak já v těch 18, nebo 18, ve 20, když jsem vyhrála tu Miss, tak jsem si řekla, tak buď zapadnu mezi těch dalších 100 hezkých holek, který jsou prostě unilí, nějaký, sice hezký, ale tím to tak hasne, anebo si prostě vymyslím něco, co tady není. A v tu dobu opravdu Paris Hilton byla rebelka. Já říkám, no a tady nic takového není. Takže já jsem opravdu jako cíleně prostě zlobila. Cíleně jsem věděla, že když přijdu na tuhle party a budu mít, nevím, jednu botu, že strhnu na sebe pozornost. Takže já jsem si to jako všechno, tohle bylo dopředu vymyšlený kalkul, který jsem si takhle jako udělala. Já jsem si to myslela, je to jako chytrý, to mě teda napadá. Teď to je taková jako debata odbornice, budou ty prezidentské volby. A ten Trump taky vlastnil televizi, že jo, myslím. No ale jako povedlo se vám to, od té doby
tuhle tu pozornost těma skandálama a opilostí, ať už hranou nebo nějakým pádem ze schodu, nebo co se to vždycky dělá. Zkouší kde kdo, ale nikdo už vašeho vyhlasu jako nedosáhl. Vy jste byla jako první. No právě, a to je důležitý. Jako, a všichni si mě to jako, a co vám mám tak poradit? Já říkám, prostě buďte jiný. A furt jako ty misky ti by hezký. Já říkám to jo, ale jako hezký, co budeš jíst za rok. Ale já znám jednu misku. Jmenuje se Lenka Černá, ta byla, myslím, třetí někde na, v roce 99 nebo co na MIS. A to dělá ředitelku Hospodářských novin. To, není to je super, typický. To je taky dobrý. No. No, ne, že nejsou všechny, no, nejsou všechny modelky. Jedna, tady třeba modelka, jo, vidíte, vystudovala do vysoké školy a pak si vymyslela svoji pozici rebelky, jak na sebe strhne pozornost, co se jí jako povedlo. Akorát nevím, jestli jste s tím úplně jako happy, protože se to s váma jako potáhne. A nevím, jestli jste si teď nezničila život tím, že jste Soukupovi řekla, že to byl for, jako, že jste si to vymyslela. Ale to já to tak jako říkám už, jo. Já se to nestydím. Mě to jako, já chci, aby ty lidi pochopili, že opravdu to, co, ale oni furt mi všichni říkají rebelko, ale já už rebelka nejsem 10 let, já mám 10letý dítě, takže já už jako no takhle, ty skandály jste, nedělám takhle, tolik. Jako, ne, jako Agáto. Máte 10letý dítě, je vám, už jste dospělá dávno. Jo? Už jo. To je pravda, ale jako když to srovnám s věkem skandalistů v Blesku, tak jste úplný děcko. To je jo, největší skandál minulého týdne byly narozeniny Felixe Slováčka a ty reportáže spočívaly v tom, kdo dokázal sám vylézt do schodů a kdo koho podpíral, když z těch schodů lez dolů. Jo. Jsem to bohužel viděla nějaký kousek toho a bylo to jako i bizártno. Jako byla jsem smutná, že jsem nebyla pozvaná. Já jsem pozvaný byl. Jo, a šel jste? No. Dostal jsem SMS-ku od Felixe, nečet jsem tam. Nešel jsem tam, protože jsem si o sobě nechtěl číst, jestli jsem slez ze schodů. Jo, takhle. No. Protože trochu kulhám, bolí mě záda, víte, už mám, já jsem. Tak ale zase byste se tam cítili jako mladík. Ne, vy jste mazaná, jo. Vy jste opravdu mazaná. Já jsem vás pozval taky z toho důvodu, že pro mě jste taková jako tvář, která tady jako na to vyzrála, na ten bulvár, jo. Vy jste opravdu jako tvář, která je vlastně jako nejbulvárnější, co to jde v té nové generaci. Ve smyslu, že to máte rozmyšlený, vy to jako umíte, nepotřebujete k tomu žádný tým poradců, jestli to sama jako vymyslíte, jste. No. Já mám jako manažera takový kluka, co mě jako ten telefon občas podrží a to mi stačí a to já si to vymýšlím sama, no. Aha. Hele, jak jste hodnotila tu Amber Heard a Johnny Deppa teďkon? To bylo neuvěřitelné, to jste možná neviděli. Já jak jsem teďkon si frčím v těch sociálních sítích a začnu tam dávat taky nějaký příspěvky a tak, tak jsem si všiml, že opravdu ty poradci, ty Amber Heard a Johnnyho Deppa zásobovali ty sociální sítě desítkama vyjádření, tam jsme viděli fotku, desítkama vyjádření, videí, sestříhů z toho soudního líčení. A tenhle ten proces úplně jako ovlád celou planetu. Jo? Já jsem si říkal, to je neuvěřitelný, to možná takhle ovládlo celou planetu, já nevím, svatba princezny Diany, jo, nebo něco podobného. Teďkon byla 70 let na trůně britský královny a to teda s popularitou Johnnyho Deppa a Amber Heard jako se nedalo vůbec jako srovnávat. Je to pravda, no, jako udělali to dobře, asi to obou dvou pomohlo, ale já nějak tu kauzu prostě a ty hysterický holky nějak neto, mě to nějak nebaví. Hele, mě to bavilo z toho pohledu odborného, mediální odborníci, když jsem říkal, jak to, ten Johnny Depp jako už dlouho, poměrně dlouho netočí, že to jako velký trháky taky nemá. Ona je v podstatě, jo, jako je známá, ale spíš tak jako, že dělá okolo sebe binec. Mimo Spojený státy moc známá není, alebo vládlo to celou planetu. Tak třeba se domluvili, třeba ještě uvidíme, co z toho jako nakonec bude. Jo, až bychom se taky na něčem domluvili. Ne, a teď to téma, jo. Toho sexuálního nátlaku, nebo jak to říct, to téma toho sexuálního nátlaku, ta kampaň Me Too tam, jo, v Americe, ono, u nás se z toho dělá sranda, že u nás to vůbec jako není. Jo, že by žádná herečka nebyla pod tlakem, že když dá režisérovi, že dostane jako roli nebo zpěvačka, nebo to je to u nás, nebo to není u nás. Vy jste jako chytrá, jako víc než já.
nebo hodně chytrá. Ne, vy nejste chytří, vy jste jako hodně chytrá, takže na to máte určitě svůj názor. A vždycky jsem se na to tady ptal, ne v tomhle pořadu, ale i v jiných, tak jako u nás jako nic moc jako není. A já jsem říkal, hele, milostivá, vy si to nechcete nikde rozházet. To jsem si tak jako myslel, vždycky, když mi říkal, no já jsem se s tím nikdy nesetkal, no možná, že to někde je, ale jako, jo, jako nabídka sex výměnou za něco, možná to někde je, ale já o tom nic nevím. Já říkám, hele madam, vy jste teda chytrá, vy v tom samozřejmě frčíte taky, ale jste s tím celkem v pohodě, je to nebo není? Tak já si myslím, že to tady je stoprocentně, ale teda, ať se to jako bude zdát divný, ale já jsem tak ostrá, že mě by tohle nikdy v životě se mě na to ani nezeptal, protože ví, že jakoby opravdu pohořel a že by dopadl špatně. Takže mě tuhle nabídku nikdo nikdy nedal. Ale tak vy to nepotřebujete, že jo? Vy jste si tu svoji kariéru vybudovala. Ale určitě to tyhle všechny holky dělají. Jako 100% že tyhle muzikálový mladý herečky, pardon, že teď mě zabijou všichni, ale všichni to dělají. A přesně to je ono, jo? No. Teď mě zabijou. Protože všichni víme, že to je. Nikdo to neřekne. Mluvit. Já ne, ale oni to dělají. Ale jo. Jako mě fakt jako představ, že tohle mi někdo řekne, tak to by ten chlap neudělal. No oni mi tady vždycky říkali, je to, ale já nikdy, to ty ostatní čupky. Jo, ne, tak já myslím, že to tak je. No. A vy jste chytrá, vy jste si tu kariéru udělala úplně nezávislou na komkoliv? No teď jo, teď to tak je, no. A ty influenceři dřív, nebo jako ty celebrity vlastně chtěli být v televizi, aby byli známější. Jo. Teď je to vlastně tak, že já vlastně říkám, hele, dejte mi to taky na ten váš profil, ať se ty lidi koukají na televizi, že si takhle navzájem jako vyhovíme, doba je jiná. No. No tak já třeba, když udělám to živý vysílání, tamhle nevím, vaření, nebo když jedu v autě, tak prostě se mi na to kouká 150 tisíc lidí. Což je fakt strašně moc na to, že to je na Instagramu debilním, kde já plkám furt takový jako plky. Plky. Teď jsem si aspoň jako jsem se rozhodla, že budu to vařit u toho plkání, aby to nebylo jenom o tom plkání, ale... Ale ty lidi jako se fakt na to koukají, no. Já to ve vás normálně vidím. Teď vy říkáte, vy ani jsem herečka, teď jste udělala... Tak moje máma jako je herečka, takže to máma si jako trochu po ní, ale ne, já jsem nikdy neměla ambice jako hrát. Protože vím, že na to nemám úplně, takže já tak jako... A ono to taky vyžaduje disciplínu, že jo, chodit na zkoušky. A to já mám, to já jsem pozor, já jsem jako třeba nikdy v životě nepřišla nikam pozdě. Vaše máma je na to alergická. Je, a v tomhle jako my jsme fakt jako cepovaný, všichni moji sourozenci i já. Ale mě by to hraní prostě, já jsem jezdila s mámou zájezdovku a já nebudu jezdit tam někam do Hradce hrát za 3 000 korun, nebudu. Jako ne. To je hnusný, ale jako já není, si myslím, že ten byste... večer se dá prostě jako dělat něco, nevím, tohle prostě ne. Ale jako já ani nemám tu potřebu vylíst před ty lidi a jako hrát, prostě to neumím, ať to dělají oni, já jsem takhle spokojen. Ne, vy mě bavíte, jo. Já jsem dělal Instinkty, nebo dělám pořád, vy jste tam byla včera taky. A těch dílů bylo, já nevím, za ty roky 500 možná, jo, nebo tak, takže tam prošlo, já nevím, 1500 lidí, z toho 500 jako herců a všichni vám vyprávějí, že divadlo je magický a kontakt s publikem a že to je jako geniální, že nic jiného není, což jako magický je, když tady máme publikum, tak přeci jenom ten kontakt opravdu jako je viditelný. Asi z lidí vychází nějaká energie, protože by jsme tady seděli sami, tak vlastně diváci u televizních obrazovek nic jako nepoznají. Ale je to příjemnější určitě. Je to příjemnější. Moje otázka... Ne. To je skvělý. Já se možná dneska nedokážu vyjadřovat, jo, ale ta moje otázka je, jestli vám to jako nechybí při tom natáčení videí a při tom kontaktu s lidma přes ten internet, jo, protože vy jste jako regulérně promyšlená scénáristka, dramaturgině, svý osobnosti, svýho představení, nikdy nekončící představení Agáta Hanichová, který přitahuje tisíce nebo statisíce lidí, vy musíte si rozmyslet různý zápletky, vy to víte dopředu, máte to jako vychytaný, jste v tomhle fakt jako geniální, jo. Děkuji. No, a ještě si o vás všichni myslí, že jste blbá. No právě, to je na tom to nejlepší. Jo, to je jako vtipný, takže vy jste chytrá jak opice a postavila jste si kariéru, že jste furt opilá a blbá. Mm-hmm. Jo. A ještě tak trochu, jak to říct slušně, děvka? No taková, ne děvka. Mě na vás baví to,
že jste u těch vztahů nikdy jako nevedla paralelně, jo? To jste asi si rozmyslela. Já jsem nikdy neměla ženatýho. No, nikdy no, jsem ani s žádným takovýmhle nerandila a nikdy jsem neměla jako třeba dva kluky dohromady. No, ne, já jsem v tomhle čestná. Akorát to, že mě přestane bavit po chvilce, já to nemůžu. A já to zkouším. To je Aguš, jo? To je jako bezvadný, jo? Já nechci být sama. Takže to musím furt zkoušet a tomu furt dávám šanci. A všichni, a proč to dáváš na ten Instagram? Já říkám, no protože v tu chvíli já jsem hrozně zamilovaná. Chci se podělit s těma lidma. Je pravda, že pak už ale nevypadám úplně dobře, když je tam za ten rok pátej. No. Ale je to, já to tak cítím. Já za to nemůžu. Ne, tohle to já vám věřím, jo? Tohle to taková jste. Já jsem fakt šťastná v tu chvíli. No. Ale nemůžu za to trvat týden. Týden ne, Agáto. No tak měsíc. Tak měsíc, no. Hele, Agáto, já vás jako sleduju a vidím, jak to máte jako chytře udělaný, že fakt jako to, co lidi nevemou, ty paralelní vztahy, milenky, milence, dva kluky najednou, ženatý a odloudění chlapa od rodiny a všechny tyhle ty věci, to vy jako zásadně neděláte. Ne, mě to je zásadně úplně odporný a nikdy v životě bych to neudělala. A tohle to vám jako věřím. Tam to no. Předtím vím, že máte vymyšlený. Ne, tohle fakt jako... A tady vás teď vyslýchám, co ještě máte vymyšlený. Jo, vymyšlený, nevím. No. Nevím. No ne, tak vy děláte velkou show, která se jmenuje Agáta Hanichová, no. No. Jako nese prachy. No. Nese prachy, funguje. Teď mám něco vymyšlený, ale o tom nechci mluvit. To mě napadlo včera při vysílání s Ornelou Koktovou, po který jsem si myslela, že je úplně blbá. A ona vlastně není. Mě to hrozně překvapilo. A pekli jsme spolu nějaký kremrole, který jako já mám takovej na tom Instagramu naučně vařit, si tam zvou prostě nějaký zajímavý lidi. A najednou mě jako vlastně pobavilo to, že není úplně blbá. Já vedle ní vypadám trošku líp, jsem úplnější, takže je to super. A do toho má tři děti, já mám dvě. Takže zkusíme jet na nějaký výlet s Ornelou. S Ornelou. No. To je dobrý. Ale já jsem vlastně taky takovej youtuber, jo. Michal Kocáb mi říkal, že jsem ukaz, protože jsem vlastně první televizní majitel, který si z toho udělal YouTube kanál. No, to je super. To tak je, no. Z Barandova. Hele, ta Ornela, já znám Pepu Koktu, no dobře, mám ho rád. To je jako unikátní člověk, který opravdu regulérně dokázal utratit 100 milionů za blbosti. No. Jo, ono, jak byl s tou party show, tak opravdu utratil 100 milionů jako za blbosti a teď nemá vůbec nic. Nemá vůbec nic a Ornella ho živí, ale ona o tom takhle mluví, jo. Což mě přijde skvělý, ona říká... Ne, ale vzala byste si chlapa, který opravdu měl 100 milionů legálně vydělaných za prodej firmy na kontě a za 5 let to utratil z party show? No ne, já bych si hlavně po party show nikoho nevzala. Chudák Pepa. A já jsem si myslel, že ta Ornella, já ji neznám, jo, nebo viděl jsem ji jednou v životě a říkal jsem si, a Pepu mám rád, on je jako lidský opravdu hodnej chlap, jo. Poslední roky je v těžký jako depresi z těch peněz, protože když celý život to přehrabujete vidlema, no. Nebo vidlema, no tak já si neměl nikdy na tryskáč, jo, to ne, ale mohl si dovolit, co normální člověk si může dovolit, drahý hotel, drahý auto, všechny tyhle ty věci a na starý kolena. V době, kdy už jako nemáte tolik sil, jako je úplně bez peněz, tak pro ně je to jako těžký, ale on je lidsky jako fajn kluk. No a já ho znám Ornella... 30 let. A já jsem si říkal, ta Ornella je to mladá holka, no tak až zjistí, že Pepa je bez peněz, tak ho kopne do zadku. On je to přesně opačně. On je to přesně opačně. Jo. Já jsem fakt byla včera na to v tom mým živém vysílání říkala, takže to klidně můžu říct, že ona prostě, když neměli na chleba, tak šla a prodala kabelky svoje. Což mi u mladý holky, která prostě by tohle by pro ní mělo být prioritou, tak prostě tohle udělala úplně jako, fakt je dobrá a prostě stará se sama o tři děti a vlastně důchodce. Jako, já před ní smekám. Takhle, je to překvapivý, jo. Protože spousta ženských by si řekla, ale tohle já úplně nemám zapotřebí. Jo, Aguš by třeba řekla, no, co já se s tebou budu, že jo. No, no, tak já bych do toho nešla nikdy v životě, to je jako a ty jedna a dvě, asi jako taky bych mu pomohla, kdyby na tom bylo takhle špatně. To zase jako... Ne, to jo, to já to myslel tak, jakože třeba, když by někdo začal vztah s Jaromírem Soukupem, tak já budu říkat, to musí být z čistý lásky, jo, ty mě musíš mít ráda i bez peněz, akorát ty prachy ke mně tak nějak patří. Jo, s tím se nic jako neudělá, ta televize a ty prachy ke mně patří a já už se na to radši ani neptám a nikdy jsem se jako neptal, jak si je to jako čistý. K Pepovi Koktovi patřila Partyšová a prachy a Ornella Koktová logicky si ho pořídila tak jako dva v jednom, jako
A když zjistila, že to byla lež, nebo že to už není pravda, tak ho jako neopustila, což je od ní hezký. No, já třeba taky všechny kluky živím. Jo? Hmm. Kolik? No všechny, prostě oni tam tak třeba Adam, to byl Adam. Můj projekt. To právě Martin Stropnický říkal, všichni vymysli si nějakou charitu, já říkám, teď já ji dělám. Já ty kluky najdu na té ulici v podstatě, přijdou, že jo, s těma jedněma džínama, s trinkama, s jedním tričkem, já jim nakoupím to oblečení, udělám jim... Vemu je do společnosti. Vemu je do společnosti, založím jim ten Instagram a pak je zase pošlu dál, když je ten projekt hotový, hezký, tak jde. Takže já jsem vlastně hodná. A oni to vědí od začátku, nebo to zjistí až potom? Ne, tak to tak jako z toho vyplyne, tak třeba Adam na to nepřijde nikdy, že jo, protože mu to nedojde, ale... Adama mám rád, to je ale můj kámoš. Ale jo, já taky. To je můj kámoš, my jsme se tady skamarádili, on je hezky, jako byl takovej v pohodě, říkal, to jsem já žiju svůj život, no tak co bych moc přemýšlel. No a teď jo, teď Adam je takový, já ho mám ráda, my spolu jezdíme vejkovat, my jsme fakt kámoši jako zůstali, ale já prostě takhle si o ty chlapy jim tak jako udělám takový vždycky balíček. Jako, to jsem chtěla říct, že jsem něco jako Ornella. Ne, vy jste normálně... Blázen, to víme. No to jo, to vy jste prdlá. Dobře cítíte, to máte po mámě, co lid si žádá, co diváci si žádají a jste rozhodnutá jim to dát, máte to promyšlený a jste strašně jako chytra. Tak děkuji. V tomhle tom směru, no, to jo, no. To, kdybych teda si měl vzít někoho jako poradce, jo, tak bych si pozval Agátu Hanichovou, protože to se nebojí a má to jako rozmyšlený, no. Takže bych nemusela do toho Lidlu, že bych byla vaš poradce. No takhle, to jsou keci, jo, protože vy vyděláte jako statisíce, to jsou jako keci. Možná miliony, že jo. To asi tady nebudu říkat, ne. No, to jsou takové řeči, co lid chce slyšet, že Agáta Hanichová by šla ne, do máma mi to říká, že prostě musím mít něco takového, abych měla pravidelnost, abych neležela u bazénu. Já říkám, ale já pracuji u toho bazénu. Jenže máma to nechápe. Máma je generace, která je zvyklá, ona teda vstát v 11, protože v 7 musí být v divadle, tam začíná představení. Máma stává v 5 ráno, já taky. My spíme 4 hodiny denně. A když jde spát v 1? No tak stejně stáváme. My vůbec nepotřebujeme spát. My jsme takový workoholičky v obě. Jo. A ona nechápe, že nemusíte se hlásit na recepci tak. Divadla, že jste přišla včas. To jí vadí, no. No ale to je věc jako generací, že jo. To je v pořádku. Hele, a co televize? Co s ní bude? Agáto. Vědma, já nevím. Tak no ne, no tak bude. Já s tím internetem, když jsme tady u těch mladých lidí, jo, tak internet, no. Já si pamatuju, že v 90. letech se říkalo, že ten internet porazí televizi, jo. Že všichni jsme měli tehdy ten monitor a takový ten stoleček na počítač, pamatujete se takovou tou vysouvací klávesnicí a že ta televize půjde do háje. No akorát ona nešla, protože dneska už ten stoleček nemáme, máme mobil, ale mám za to hezkou velkou televizi, že jo, s dobrým tím sound systémem a tohleto, tak mi poraďte. Nemělo by se tam dělat víc věcí pro mladý, jako. A možná byste tam měl někoho i pustit do té televize, aby tam nebyl sám jenom. Já tu měl Musila, jo. Já tu měl Musila, ten natáčel tak ty... Tak asi nějakou holku, aby holku. Se na to chtěli koukat ty chlapy. Mám to ještě říct víckrát, nebo už... Agáto, do mě se musí kopnout. No, Agáto, a vy byste o tom uvažovala? Televizi. Já nevím, ale jako co bych tak říkala, ale já asi klidně, já zvládnu všechno. To já vím, vy víte, co lid chce slyšet. Asi vím, no. Takže s tím Musilem to nebyl dobrý nápad, tak holku. No, holku, no, mladou, vtipnou... Chytrou, hezkou, hubenou, protože televize rozšiřuje, nevím, co bych ještě tak jako... Hele, jak se mám ještě víc popsat? Hele, a teď jo, a teď mě řekněte, když jste šla tady do televize, říkala jste si, ježišmarja, to zase bude hejtru, no dobře, tak já tam jakoby půjdu, nebo co jste si jako říkala? Že půjdu tam, protože mi to přivede fanoušky, nebo já to teda nějak přetrpím. Ne, ale já se jako ničeho nebojím a já jsem si říkala, jo, tak jako to, že by jsem asi nešel jako Prachař, to víme, ale já nejsem on a mě tyhle výzvy baví a já jsem věděla, jako, že to tady jako já nějak nemůžu pokazit a že pár hejtů bude a co, mě to jedno. No. Já ty hejty mám ráda, některý.
Já taky. Já některý. Se s ním poradím. Hele, děkuji za to, že jste přišla. To bylo dobrý. Taky. A přijdete zás? Tak jo, třeba s Pavlem. Agáta Hanichová.